Dobrý den, právě jsem se probudila a musím vám ukázat, co se tady děje. Sněží. A ten sníh je zůstává, což je fajn. A jsem z toho strašně nadšená. Uvidíme, jestli to zůstane celý den a jak dlouho bude sněžit. Sněžet, nevím. Nicméně, já půjdu zase na chvíli do postele. Jenom jsem vstala, aby jsem viděla, jak to vypadá. No a tak. Jenom jsem vám chtěla ukázat, že takhle vypadá ten adventní kalendář s čajema. Jsou tady vždycky čísla, vždycky si to může člověk jako vytáhnout. Navlepila jsem si to na zeď s náplastma, protože nemám izolipu, takže zatím to bude tak. Jinak teda se teď nasnídám. Dělala jsem si toasty s veselou krávou, mám čaj, potom dostříhám video a vlastně ho dám na YouTube, ale ještě ho nedám veřejné. A potom musím skočit do auta pro věci. Potom si udělám oběd, potom půjdu asi do tělocvičny, no a večer půjdu pracovat, takže tak. Jsem připravena jít ven, jdu do auta a potom jdu na nákup, protože si chci dokoupit ve zeleninu. Protože až na ten zbytek brokolice, který se s ním dneska večer, tak už žádnou nemám. A jinak jsem celá jako nabalená. A myslím si, že si musím pořídit novou bundu, protože v téhle bundě už skoro nemůžu dýchat. Je to fakt, už jsem měla problém jako ji zavřít s mikinou, takže si budu muset najít nějakou novou bundu. Takže jsem byla na nákupu, byla jsem v autě a byla jsem na nákupu, protože když se podíváme na stav mojí lednice, tak tam je pití, trochu jídla, jako sýr, tortellini, rýži, kterou jsem si udělala dneska, margarín. Další pití, něco jako veselá kráva, ale není to veselá kráva, vejce, rajčatová mačka, veselá kráva, majonéza a masky na obličej. Takže bylo na čase jít zase na nákup a dokoupit si nějaký pořádný jídlo. Takže jsem si koupila tortily, aby se si mohla udělat quesadillas, jak tortily prostě obecně. Potom mám brambory, protože mi zbývají asi 3 brambory. Potom jsem si koupila zeleninový bujon. Koupila jsem si zeleninovou polívku takhle v těch sáčcích, protože znám ty české, ale chci zkusit i švýcarské. Rajčata, kokosový krém. Potom v podstatě něco jako Nutella. Další polívka, teď mi vypadává v češtině, jak se to jmenuje. Potom vegan maso, takové jako kousky, to chci zkusit. S tím zbytkem rýží právě. Vegan nuggetky, které chci taky zkusit. Tohle chci taky zkusit, je to v podstatě jako řízek, ale vegan řízek. Bio tofu. Pasta vám zuby, protože už ji moc nemám. Muškatový oříšek, prostě kořený, paprika, ten česnek, kurkuma, potom kokosové mléko, trochu sýra. Tady mám protein, protože jsem to chtěla zkusit, mozzarella sticks, protože mi strašně chutnaly, paprika. Potom tady mám čaj po večeři, mám tady vitamíny, potom fazole, bramborky a poslední další čaj. To je všechno, co jsem si koupila. Teď to všechno uklidím a potom si udělám pancakes k svačině.
s čajem a potom budu muset do práce. Tak vyšlo nový video, doufám, že je všechno v pohodě. Já si dám teď svačinku a potom budu muset kolem 17.50 vyjít do práce. Dobré odpoledne, byla jsem v tělocvičně poprvé za celou tu dobu, co jsem tady. Teď jsem si udělala oběd, dala jsem si proteinový shake a k obědu mám rýži s tím vegemasem, který jsem ukazovala včera, myslím. Tak uvidíme, jak to bude chutnat. No a ve 4.40 jdu zpátky do práce, protože mám nakonec na 5 a ne na 6. Dobrý den, máme 5.40, já jdu zrovna do práce, pracuji od 6 do 12, což je fajn, protože mám odpoledne volno. Ve 14 hodin musím zpátky do práce na fire training a potom půjdu asi do tělocvičny a uvidíme, co budu dělat, nicméně jsem dost unavená, protože jsem chtěla jít včera spát brzo, akorát, že se někdo rozhodl, že si bude prát a sušit v 10 večer, takže jsem nemohla vůbec spát. Mám za sebou 5 hodin zpátku, ani ne 5 hodin. Včera jsem nic nenatáčela, protože jsem neměla čas, protože jsem pracovala od 11 do 8. A to je vše, tak se uvidíme po práci. Dobré poledne, máme 12.37, teď jsem se vrátila domů z práce a odpoledne nemám práci ani večer, což je super. A zítra začínám zase v 8, začínám v 8. Dneska ráno jsem se probudila se skvělým překvapením. A hned vám to ukážu, sněžilo. Mám pár videí a fotek z toho, jak jsem šla do práce a jak sněžilo. Vůbec jsem to nečekala. Mám na sobě prosím pěkně své nové tepláky a mikinu jenom prostě. A měla jsem své New Balancey. A nebyla jsem vůbec připravená na takový počasí, ale to nevadí. Teda mám na sobě ty nové tepláky z lounge, které jsou oversize a jsou oversize tak, jak potřebuji já. Protože mám tlustší stehna a vždycky, když mám jakýkoliv tepláky, tak by to prostě netlačí, ale spíš dovidět moje stehna. Zatímco na těchto teplácích, nebo teplákách, teď nevím, jak se to skloňuje, mám tam pyžamo, omlouvám se, tak nejde nic vidět. Prostě je to doopravdy oversize. Pořádně. No a jelikož je Black Friday, tak jsem si objednovala znovu tyhle tepláky, ještě v hnědý barvě a znovu v téhle šedo bežové, protože jsou fakt skvělý. Strašně pohodlný, miluju prostě. Jinak, co budu dělat dneska, tak si první uvařím oběd, udělám si quesadillas z papriky, sýrem samozřejmě, s rajčatama a to je tak vše. No a večer nevím ještě, co si dám k jídlu. Nicméně jako plán mám, že nepůjdu do gymu, moc mi nechce. Nemám na to moc chuť, ale půjdu na procházku, to určitě. Jenom se musím trochu lépe oblíct. A jinak budu stříhat tohle video.
protože v sobotu pracuji celý den a v neděli pojedu zpátky do Ženevy zas a znova, aby jsem si vyzvedla nějaké věci, no a tak, takže to jsou plány na dnešek. Tady je prosím pěkně moje večeře, a.k.a. České těsoviny z pytlíku, protože jsou strašně dobré a protože jsem jen chtěla vařit. A zapomněla jsem na oběd natočit ty quesadillas, ale byly moc dobré. Myslela jsem si, že budu stříhat video, ale nakonec jsem usla, protože jsem za poslední dva dny spala dohromady 10 hodin a pracovala asi tak 13, takže i když jsem neměla celý den práci, tak jelikož jsem nespala, tak jsem byla unavená. Nicméně dala jsem si taky českou polívku z pytlíku, hráškovou, protože znovu jsem nechtěla vařit. A mám skvělé zprávy, protože jsem se dozvěděla, myslela jsem si, že se mám zítra na 8. A nakonec mám na 9, což je fantastické. Hlavně kvůli tomu, že je v práci jedna paní, se kterou se moc nemusím, ale to nevadí. Nebudu to vysvětlovat do detailu, protože je to práce a prostě, no, prostě je to paní, která mě pořád kritizuje a jednoho dne jsem řekla stop, že už nechci a mluvila jsem s manažerem a od té doby je na mě naštvaná, protože jsem nešla rovnou za ní. A nešla jsem rovnou za ní kvůli tomu, že vlastně německy sice jako mluvím, snažím se a tak, ale vysvětlit přesně, jak se člověk cítí v cizí řeči je trochu těžší, takže jsem radši šla za manažerem, se kterým můžu mluvit normálně anglicky. Takže tak, no, je naštvaná a nebavíme se. Já nevím, jestli jsem to říkala, ale začala jsem otevírat tenhle adventní kalendář, protože jsem si řekla, že když mám tolik adventních kalendářů tento rok, tak už začnu teď. S tím, že minulý rok jsem dělala adventní kalendář osobní pro moje dvě sestry a pro mamku, takže minulý rok jsem utratila hodně peněz na kalendářích a tento rok jsem si chtěla udělat radost sama sobě. No a ty produkty, které jsou v kalendáři, nevím, jestli ukážu teď, možná je ukážu na konci měsíce, ať můžete všechno vidět, a já se jdu teď najíst. Find the one you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.